Vážení a milí Čejčáci, Velikonoce se nám kvapem blíží a přípravy na tento krásný svátek vrcholí. Splétají se žile, děvčata schání a zdobí vajíčka. A protože do Velikonoc bývá ještě nějaký čas a já se letos nemusím bát, že bych nestíhal, můžeme se společně v několika minutách podívat, co se v naší obci stalo. Asi nejviditelnější akce je momentálně demolice hospodářských stavení vedle domu Huberta Kleina. Stavební firma místo obsadila začátkem března a zdrží se do dubna. A proč museli tyto objekty k zemi? Za prvé na ně nebyl pěkný pohled a za druhé nám do nich lozili děti a mládežníci a nechtěli jsme riskovat žádné zranění. Práce vyjdou zhruba na 1 000 000 korun a přes 700 tisíc pokryje získaná dotace. Uvolněný prostor zatím zůstane prázdný a v budoucnosti bude sloužit jak obyvatelům domu, tak veřejnosti jako místo pro setkávání nebo odpočinek. Ve spoustě obcí byl začátkem letošního roku velkým tématem výše poplatku za odpad. Na řadě míst se tento poplatek zvýšil. Důvod je jednoduchý. Zdražují se energie, služby, ale i samotný poplatek za skládkování. Na Čejči jsme i díky našemu systému třídění tento poplatek zvyšovat nemuseli. Do budoucna se tomu ale už možná nevyhneme. Nadále však bude platit motivační systém odměn za příkladné třídění, kterým nám hodně obcí závidí. V loňském roce jsme byli vyhodnoceni jako 4. nejlépe třídící obec v Jihomoravském kraji. Bohužel asi 1/5 domácností třídí velmi málo nebo vůbec. Věřím, že i tyto domácnosti se ale postupně zapojí a budeme v třídění ještě lepší. Předpokládá se navíc, že stát v řádu několika let významně omezí možnost vývozu odpadu na skládky, anebo skládkování taky úplně zakáže. Záměrem bude takřka veškerý odpad spalovat v ekologických spalovnách a vzniklé teplo následně využívat třeba při vytápění domácností. Jak se tato zásadní změna v nakládání s odpady odrazí v ceně svozu, to si zatím netroufnu odhadnout. Tím se ale naštěstí zatím trápit nemusíme. Jaro letos přišlo nezvykle brzy a naše zahradníky a ovocnáře teď trápí občasné ranní mrazíky, které ohrožují budoucí úrodu na rozkvetlých meruňkách, ale i dalších ovocných stromech. My jsme ale nástupu brzkého jara využili při výsadbě stromů na vznikajícím biocentru. Vysadíme téměř 3,5 tisíce stromů a keřů, například duby, vrby, javory nebo lípy, ale také lísky, ostružiny nebo maliny. Až povyrostou, vznikne nám za humny nádherná přírodní oáza, ideální pro trávení volného času. Hotovo by mělo být do poloviny letošního roku. Moc mě potěšilo, jaký zájem veřejnosti vzbudilo odhalení pamětní desky na budově základní školy, kterou jsme věnovali židovským spoluobčanům. Video, které jsme z akce koncem letošního ledna natočili, je dostupné na YouTube kanálu obce. Součástí pamětní desky je QR kód, který odkazuje na stránky se jmény a osudy čejských židů za druhé světové války. Za necelé 2 měsíce stránku navštívilo téměř 200 lidí. A když jsem nakousl webové stránky, připravujeme pro vás úplně nový obecní web. Oproti stávajícímu bude přehlednější, modernější, s komfortním zobrazením nejen na počítači, ale i přes mobilní telefony nebo tablety. Spustit bychom ho chtěli na podzim. Milí Čejčáci, přeju vám krásné Velikonoce naplněné radostí, vašimi blízkými a krásným počasím za okny. Děvčatům přeji hodně koledníků a chlapcům bohatou šlahačku. Naschledanou.